Takže ahoj a vítám vás už u dalšího měsíčního plánování. A tentokrát už to bude září. Pro tento měsíc jsem si řekla, že si uděláme jako téma slunečnice, protože mi přijde, že to je ještě takové jakoby podzimní, ale fůjde to taková, že to navazuje to sluníčko a to teplo. Což si myslím, že by se k září mohlo hodit. Nebudu to zdržovat všechno, co jsem jakoby se inspirovala, tak bude dole. A většinou to bylo z Pinterestu, doufám, že se mi všechno povede najít. A budou tam i všechny pomůcky, co používám. Drtivou většinu času jsem používala jenom linery a fixy. Občas jsem teda používala Tombow Fodeno Suket, ten slabý. Nebo ten jakoby jemný hrot. A Tombow Dual Brush, ten silnější. Brush pen a vlastně bílou gelovku a to bylo úplně všechno. Co se týče první jakoby úvodní strany, tak tam jsem se udělala takový rádoby věnec a jsem teda nakreslila ty slunečnice, pak jsem tam udělala nějaké jakoby stonky a lístky okolo toho, tím jsem to zamotala a pak jsem tam jenom normálně tím Tombow Fodeno Suket napsala název měsíce. A dolů jsem si pak nakresla takový košíček se slunečnicemi a do rohu jsem si dala malý kalendářík, což teda normálně na té úvodní dvoustránce nedělám, ale teď jsem si řekla, že to změním. A na druhou stranu jsem dělala jako vždycky citát, kde normálně jsem ten text psala linerem a trysla to, tam jsou pak jakoby zvýrazněna, tak ty jsou tím Tombow Fodeno Suket. A jsou psaná kaligraficky. Pak jsem se do toho nakresla různé ty slunečnice. Můžete je kreslit tím linerem a pak je vybarvit, ale já jsem zjistila, že pak vypadá i líp, když to jenom uděláte fixou. A vůbec jakoby to nenaznačujete tím linerem. Ale je to na vás, co se vám líbí víc. A pak jsem si vzala zelenou barvu a udělala jsem na obou stranách takový rámeček. No a vlastně tím rámečkem je to všechno hotové, bylo to strašně jednoduchý, strašně rychlý. Nepotřebujete na to skoro žádné pomůcky a myslím si, že to by bylo moc hezky. Tady jsem zkombinovala několik různých věcí z Pinterestu, to jsem tak jako našla. A můžeme už jít na kalendář. A tam jsem se zase udělala takový ten svůj klasický layout a ty obdélníčky jsou 6x6 čtverečků a na dně jsem pak jenom černým a tím Tombow Fodeno Suket udělala takový jakoby boxík a bíle jsem tam pak psala názvy dní. Použila jsem na to tu Jelly Roll od Sakury, mám 0,5. Já už mám nějakou dobu a nikdy jsem ho jakoby nechtěla použít, protože mi přišlo, že to musíte několikrát obtáhnout, než to jakoby je vidět, ale ono to pak uschne a ta bílá trošku víc jakoby to rozzáří. No a pak jsem si tam zase Tombow Fodeno Suket napsala název měsíce do horního rohu a okolo toho jsem udělala různé ty slunečnice, pak jsem si tam nakresla i takovou vázu se slunečnicemi. A do jsem si ještě dala takový malý boxík na sledování Instagramu, jakoby kolik tam mám odběratelů. A pak jsem si tam ještě dala do spodního rohu a doprava citát. A jsem tam udělala k tomu slunečnici a pak už jsem si jenom nahoře a dole pod tím kalendářem udělala takový pruh tím fixem, abych zase trošku tam dala jakoby tu barvu. No a normálně jsem si napsala, tentokrát jsem to dávala do pravého horního rohu, normálně to dělám na levo, tak jsem si tam napsala názvy těch, nebo teda datumy, jakoby ty čísla těch čtverečků u toho kalendáře. A jenom jsem na okolo toho udělala fixem žluté kolečko. A to je vlastně všechno. Pak co se týče sledovače návyku a nálady, tak
jsem si tam udělala, tentokrát mám 7 sledovačů návyků. Normálně jsem to dělala jako ty kalendáříky, jako to dělám vždycky. A co mi zbylo místo, tak jsem se tam zase nakreslila slunečnice. A tady už jsem je dělala jenom fixu, tady už jsem to vůbec neobtahovala. A pak jsem s tím zvýraznila ty konkrétní návyky žlutou fixou nebo žlutým vrašpenem od Narviho. A na druhou stranu jsem si pak sledovače nálady nakreslila takovou vázu se slunečnicemi, které si pak postupně budu vybarvovat. Jakoby ty lístky. Listuje tam mnohem víc než kolik dní, takže pak ten zbytek prostě dobarvím tak, jak se mi bude chtít. A jinak text jsem psala linerem a pak jsem použila tu část z Tombow Fudenosuka, jakoby ten fix, co tam je, ten slabší. A to je vlastně všechno. Tady jsem se s tím moc dlouho nepárala. Pak jsem si tam zase dala svůj sledovač knih, jako vždycky. Co se týče prvního týdenního plánování, tak tam jsem se inspirovala hodně z Pinterestu. A udělala jsem si tam takové, jakoby, vychází to skoro do takového čtverce, kde každý ten den mám, nebo mám na jedné straně 4 a na druhé 3 dny. Psala jsem to normálně linerem, pak jsem si udělala, že ty řádky jsem jeden jsem vždycky jakoby zvýraznila fixou a druhý ne. A jinak ty boxíky pro ty jednotlivé dny jsou zhruba 10 čtverečků na 11 čtverečků cca, záleží jak vám to vychází. A to jsem si jakoby takhle rozdělila, pak jsem si nahoru udělala takový zase jakoby věnec, ale roztažený. A těch slunečnic, tak jsem to dělala jenom fixou. A do levého rohu jsem si pak zase udělala malý kalendářík a na pravou stranu dolů, kde mi zbylo místo, tak původně jsem tam myslela, že tam dám poznámky a pak jsem si řekla, že tam radši udělám obrázek, tak jsem tam dala zase vázy s těmi slunečnicemi a pak jsem si ještě, protože jsem úplně nevěděla, kam mám dát a jakoby ten datum, to číslo k tomu konkrétnímu dni, tak jsem to dala do prostředka a psala jsem to normálně fixou. Co se týče druhého týdne, tak tam jsem se inspirovala dvěma příspěvky na Pinterestu a na jednu stranu jsem vlastně dala citát a na druhou stranu jsem dělala zase takový ten kalendářový typ toho týdenního plánování, vypadá to trošku jako když máte adventní kalendář. Máme tam jakoby 9 boxíků, ty byly myslím 11 čtverečků na 7 čtverečků, s tím, že jsem si první horní a poslední dolní čtvereček nechala na kalendář a na poznámky a ten zbytek jsem pak normálně zase dala do prostředka tu slunečnici a do toho středu jsem napsala datum. Ale pokud chcete, tak si klidně můžete tu stránku s citátem zrušit a dát si tam to samé v podstatě a mít tam 2 týdny na jedné dvou straně, pokud potřebujete šetřit místem. A mně se ten citát strašně líbil a chtěla jsem se ho sem dát. A chtěla jsem se to i zkusit, jestli to zvládnu vůbec takhle hezky. Jestli se mi to povede do toho diáře replikovat, tak snad se to povedlo. Co se týče dalšího týdenního plánování, tak tam máme zase
takový ten styl, že po kraji máme nějaký obrázek s tím konkrétním dnem a k tomu nám pak jde vodorovně boxík, kde máme právě, kde si můžu psát ty úkoly. Takže to jsem takhle udělala. A zase jsem se tam do toho volného prostoru kresla, ta slunečnice. A to jsem dělala taky podle jednoho jakoby obrázku na Pinterestu. A pak jsem se tam zase dokreslila nějaké ty slunečnice, vybarvila to. Tohle se bylo opravdu rychlý ten rychlé plánování, pak se tam ještě doudala citát, aby to bylo takové zajímavější. A to je vlastně všechno. Tady jakoby budu mít trošku víc toho prostoru na plánování, nebo jakoby budu tam mít víc místa. Tak, pak další týden, a to jsem si dělala zase jakoby ten podobný styl, akorát jsem si na obou stranách nechala takový pruh, kde jsem si právě dávala malý kalendářík a dávala jsem si tam nějaké poznámky a co mám udělat. A na druhou stranu jsem si pak napsala citát a nakreslila se nějaké ty slunečnice. Zase není to nic moc zvláštního. Jinak můžete si tam pak i dát třeba nějakou vaši pásku. Já jsem používala takové ty zlaté, nebo do zlato béžova vybarvené. To vám určitě taky dám dolů pod video. A pak na poslední týdenní plánování. Tak jsem dělala zase, že tam mám jakoby uprostřed tři takové boxíky, které jsou svislé. S tím, že sobotu neděle jsem dávala do jednoho boxíku. A pak jsem si po stranách zase udělala poznámky a úkoly. Udělala jsem tam nějaké ty slunečnice. A napsala jsem si tam i citát a pak jsem tam ještě dala vaši pásku a to je vlastně všechno, zase vám na to stačí víceméně jenom fixy a ty a ten liner můžete klidně použít i něco jiného, ale myslím si, že to není úplně nutné. Jinak já některé ty fixy používám i jakoby ty širší brushpeny, třeba toho Marviho, ten Artist Brush, ale to čistě na vás, co chcete použít. Tak, no a pak už vzadu, to jsem si jenom dělala zase jakoby své poznámky a třeba co chci ještě jakoby dělat na příští měsíc nebo nějaké takovéhle věci. A dávám si tam i různé jakoby poznámky k blogům. A pak jsem si tam ještě nechala jednu dvou stranu, kde si pak dám rozvrh, až si ho zapíšu na škole. A to je vlastně úplně všechno. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo a doufám, že jste si se mnou třeba taky zkusili tohle plánování vytvořit. A ať už třeba jenom některý z těch layoutů nebo třeba i celé to plánování, to je na vás. A budu ráda, když tomuto videu dáte like, pokud se vám líbilo. A pokud mě ještě neodebíráte, tak budu ráda i za to, nebo pokud mě třeba doporučíte někomu, koho by tohle zajímalo. A doufám, že se máte hezky, doufám, že si užíváte poslední dny léta nebo letních prázdnin. A že se to hezky užíváte. Mějte se krásně. Ahoj.